Pane Trpišovský, je bezprostředně po zápase samozřejmě zklamání. Máte teď rychle důvod, proč k tomu zklamání došlo? Takže to bylo dneska, bylo to na tak velký zápas, to bylo málo od nás, hlavně v ofenzivě a v soubojích v pokutném území, takže celkově teďka rychle po zápase řeknu, že je takový vyrovnaný zápas, ale u nás hrozně málo v ofenzivě, těžko jsme se prosazovali a měli jsme až moc velký problémy s Chorym vepředu, který uhrával spoustu soubojů a vlastně i u té gólové situace, vlastně je to sklep na Šulce, věc, na kterou se připravujete, ale oni zase sehráli tak, že my z toho dostaneme před koncem gól, takže od nás, říkám, na tak velký zápas, málo v ofenzivě i v útočných standardkách. Hodně laicky řečeno, Slávě mi přišla dnes taková, řekněme, zabržděná. Byl to správný postřeh? Nemyslím si, ale hrajete vlastně furt do plný obrany. Plzeň má skvělou tu defenzivu, to ukazuje ve všech zápasech a jak v Evropě, tak v lize, takže těžko se tam dostáváte. Ono není moc kam ten balon dát za obranu, musíte obehrávat. Ale to říkám, že jsme právě hráli pomalu, ale ty situace, které jsme tady měli u vápna, hlavně v těch křídelních prostorech, jsme to prostě nevyřešili. Ty zápasy lámou jedna, dvě situace. My jsme toho soupeře taky do moc věcí nepustili, myslím, že byly dvě střely na bránu, ale prostě to, co si vytvoříte, tak musíte proměnit a oni v tom vápně byli lepší než my. Co se týče standardních situací, Plzeň neměla ani jeden faul ve druhém poločase. Je to vizitka vaší špatné práce třeba do driblinku? To teď neumím říct, mě překvapuje, celkově tam bylo málo faulů v tom utkání, ale souvisí to s tím, že nám dneska chyběla hrozně rychlost nahoře a nevyhrávali jsme prostě běžecký souboje, nebyli jsme nebezpeční prostě za obranou a z toho plynou tyhle situace. Plzeň, když je v bloku a je v té plné obraně a je konzolidovaná, tak se tam těžko dostáváte, ale říkám právě, my jsme přímý kop nekopali asi 15 zápasů zpátky, je to věc, o který víme a prostě nevytvoříme si tyhle ty situace, aby jsme proto byli nebezpeční. Ještě by mě zajímal váš názor na Zafeirise, bezesporu vynikající fotbalista. Jak jste spokojený s jeho nastavením, jak vlez do dnešního zápasu, protože víc toho progestikuloval, než prodribloval? No, tak mě hlavně chybí body, prostě od něj ty klíčové momenty, když tady si myslím, že dal skvělou přihrávku na Matěje Juráska. To jsou ty klíčové momenty, o kterých jsem mluvil v té předcházející odpovědi, že kdyby to Matěj pochopil, tak šel sám na bránu a třeba jsme vedli mi 1-0, místo toho za dvě minuty dostaneme gól, takže ale celkově prostě musí přidat, je to i ten důvod, proč nehraje teď v základní sestavě a možná je z toho i trošku rozhozený a potřebujeme prostě od něj víc, než předvádí.